Dneska budeme natáčet vlastně poslední pasáž, která obnáší 26 holek. Poslední část trvala 4 měsíce, tím, že je to nejvíc náročný, co se týká propracování té choreografie vůči všem lidem, co se v tom vlastně angažují. Celkově ta trilogie je o lásce. Kompletně, ať už je to k osobě, dejme tomu milostný, ať už je to v rodině, ať už je to ve vztazích mezilidských, anebo je to dokonce k lásce k nějaký činnosti nebo něčemu, co máme rádi a rádi to provádíme, tak to všechno jsem vlastně chtěla v tomhletom ukázat. První fáze je o tom, že nám nějaká osoba hrozně chybí a trýzní nás to. Druhá etapa, která většinou následuje v každém vztahu vůči něčemu nebo někomu, že se s tím smíříš a vzdoruješ tomu, ukazuješ té osobě nebo té situaci, že to vlastně nepotřebuješ. A třetí fáze je ta, která je konečná, ale zase začínající, která je to, že se vyskytne něco novýho nebo někdo novej, který v tobě znovu tohleto všechno probouzí. A tenhle cyklus se furt opakuje dokola. Hele, fakt ti tam nemám jí pomoc. Tak jo, kočičky, tak jste ready? Začneme těma společnýma dvěma scénama, co máme se mnou, ať já už potom můžu jenom buzerovat a vyřvávat, jak jste nádherný, anebo že jste někdo posral jednu nohu, že jste nedoplnul nárt. Raz, dva, tři! Stop, ještě jednou. Klidně hlavičku trošku míň dolů. Musíte být rychlejší, jo? Asičko, karbanáte. Už nemůžu. Stop! No, bude pak. A s těma ručičkama, co vstávají, jsou vidět všechny, jo? Wow, tohle mi hrozně ušetří lomzinky. Tak, jakkoliv si na sebe okamžitě nalehněte. Noha skrz nohu, pro flexe, geniální, nazdar, jedna, druhá. Chyť to, zastav to, vem si to, já nemůžu zastavit. Mám. No. Kámo. Poslední záběr. Tak, tohle, jo, tohle bylo. Tak. Víš, jakže ještě nádherně to dohrávají, úplně to teče, úplně. Wow. Hotový. Strašně dobrý pohled. Nádherně. Geniální. Já miluju všechno. Fakt je to nádherný, holky, jako. Holky, pojďte si dát ještě po. Ten tanec dělám, protože to furt miluju.